Kámo, doslova, já jsem dotočil video reakci na TV Twix a ve stejnou hodinu vydal Fizzy Style songu. No ty piči. Jdeme se na ní podívat, má 30 000 za hodinu, ty vole, to jako jsou pěkný views. No jo, počkej, kámo, dáme to krásně do 4K, jdeme se dívat. Pojď, vole. Fizzy, jdeme to rozebrat. Pojď, pojď. Hej Fizzy, asi máme problém, podívej se sám, nebe dávno není modré, nebude to dobré, neznám postavy, nevypadaj hodné. Nepřišli na výlet, přišli na nás střílet, berem fyzikan a brýle, ještě body se vzbudíme a jdem. Jen zombie skončili v díře, hned nad námi vidíme lítat. Záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Jen zombie skončili v díře, hned nad námi vidíme lítat. Záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Tak jdeme všichni bojovat, tak jdeme všichni bojovat. My nevzdáme se domova, my nevzdáme se domova. Nakoupíme, jdeme do zbraně, nakoupíme, jdeme do zbraně. Nastoupíme, UFO dostane, nastoupíme, UFO dostane. Jen zombie skončili v díře, hned nad námi vidíme lítat. Záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Jen zombie skončili v díře, hned nad námi vidíme lítat. Záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Nevíme, co bude zítra. Jen zombie skončili v díře, hned nad námi vidíme lítat. Záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Je to těžká bitva, teď je čeká bitva, teď je čeká bitva, boje se kde drápem a zůstanou jen ty dva. Chvíli byly na vzduchu, teď vyhodím je do vzduchu, stačilo už rozruchu, gumy body bazuku. Jen zombie skončili v díře, hned nad námi vidíme lítat. Záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Jen zombie skončili v díře, hned nad námi vidíme lítat. Záhadný UFO talíře a nevíme, co bude zítra. Kámo, tak tohle to byla nejlepší songa. Asi děláš prda, 100 000 likeů, další song. Kámo, like. Jdeme to nějak rozebrat. Tenhle začátek je skvělej. I ten text je lepší. Ale kámo, čumte tady. Tady někde. Že konečně prostě ty mimozemšťani nemají dokonej ten. Tady v zombie planetě, která má 10 milionů. Dáme like. Že tady je prostě vidět, že to je člověk, prostě ta maska je přes mikinu a není pod mikinou daná. Jo, že prostě, že to tady je prostě vidět, což v této písnice udělali tak, aby to nebylo vidět. Kamo tady, jak on, že má tyhle brejle a že oni svítí, tak oni jak svítí úplně v tom prvním záběru. Tady jak svítí, tak škoda, že nesvítí i tady. Je pravda, že jakože svítí, dal by se říct, ale kdyby se na ně dal neony, jakože, že aby fakt jako svítili nějak takhle, to by bylo fakt nádherný. A mohl tady dát víc jako takový šedej filtr, aby to bylo víc jakože takový starodávný, jako by bylo hezký. Ale kámo, mega dobře udělaný. I ty zbraně jsou dobře udělaný. Green screen je perfektní. Ta songa je dobrá. Jakože, kámo, to je úplně skvělá songa, kámo. To je prostě vibe jako kráva. To je vibe jak debil. Lidi, dejte na tuhle písničku like. Dejte na ní like. Je fakt dobrá. Nebude to dobré, neznám postavy, nevypadaj hodné. Nepřišli na výlet, přišli na nás sílet. Kámo, to je fakt jakože udělaný fakt skvěle, kámo.
kam, ale jakože za hodinu 30, hele teďka to už je, teď to, jo, teď už to byla hodina a 7 minut. 33, kámo, hej kámo, 30 000 views za hodinu. Nebude to dobré, neznám postavy, nevypadaj hodné. Nepřišli na výlet, přišli na nás sílet, berem fyzikan a brýle, ještě bory. Dobrý efekt. Ty zbraně jsou fakt dobře udělaný. Počkej. Co to je za typku? Tohle je dobrý filmový efekt, jak to svítí přesně, to je fakt hezky udělaný. Nevím, kdo to editoval, ale já si myslím, že Fizi už má editora. Dříve si to editoval sám, nevím, jestli si to edituje doteď sám, myslím si, že už asi ne. Už si myslím, že asi ne. Ale nevím, to jako nevím moc. Tady to je fakt extrémně dobře udělaný. Ale čemu teď jim prostě mimozemšťanům nejsou vidět krky? Že ta maska je prostě pod oblečením, tím pádem to není vidět, což je fajn prostě. Sice tady v tom záběru bylo vidět jako ruka pod tím rukávem, ale to vůbec nevadí prostě. To byl jako detail. Tohle byl dobrý efekt, dobrá zbraň, dobrý efekt. Nevím, proč všechno točí ze spoda. Měli něco udělat dronem. Tohle je hezky udělaný. Ale dronem by to bylo fajn. Bylo vidět, že tam je jenom jeden člověk a oni ho nakopírovali. Ty modrý efekty bych fakt změnil nejlíp na kulky nebo na prostě výbuchy. To bych fakt udělal, ale jinak jakože jinak to je mega dobrý. A tady, jak on ho takhle veme, tak bych udělal, aby se to strašně klepalo. Jakože, že prostě úplně, že to totálně, že to je prostě síla. Tady to bylo docela vidět. Tady to není vidět a tady bych to udělal právě, že taky rozklepaný. Ale je to dobře udělaný. Že normálně třeba někdo stojí a takhle se naklání a čím ten na ty jeho nohy, on prostě nestojí. Jasně, nevšimli jste si toho, že on vám vzal fyzio. Tohle je dobrý efekt, když tam je smoke. Tohle bylo dobře udělaný. Tohle, jako ikeproduction.cz, to mě zajímá, co to je. Ostatní platformy, můj IG 1, můj IG 2, můj TikTok, moje hra, proč je můj TikTok? O to mě zajímá, je to. Oh, no, koupíš mi McDonald's. Škoda. Koupíš mi psa? Představíš mě svým rodičům. Tady je vidět, že se rozešel s tou typkou, tak hnedka musel, že seznámíš mě s tvýma rodičema, takže on si asi chodí. Tohle moc jsou sweet, kámo. Že se tady humich, koukejte na něj. Je to prostě flak. Chtěl bych vám představit svoji novou hru, jak můžete vidět, držím v ruce telefon, mám tady svoji hlavu humíka, na který ho takhle klikám a nabíhají mi body. Mimochodem to... Humiklik se to jmenuje, ne? První místo videočet s Humim plus ostatní ceny Humiho Mikču, Humiho trička, Humiho podepsaný plakát. Já si ještě to místo Humiho podepsaný plakát. Zadarmo! Ta hra se jmenuje Humi, počkej. Fyziho šílená výzva, to nic. Ne, tady nějaký Humigo, ale to jeho není. Ne, ty vole, ono to není. Kámo, já chci získat jeho plakát, kur! Běžte do popisku videa, máte tam na ní odkaz, nebo si ji vyhledejte prostě na YouTube a prosím, dejte na tuhle písničku like. Za prvý za 100 000 likeů bude další songa, jelikož Planeta Zombie byla skvělá, tohle je ještě lepší, tak do třetice všeho dobrého bude úplně nějaká nejlepší, takže mějte se a zatím. Čau. Hej Fizi, asi máme problém, podívej se sám, nebe dávno není modré. Nebude to dobré, neznám postavy, nevypadaj hodné. Nepřišli na výlet, přišli na nás střílet, berem.